Takže čus, já svítám u dalšího videa z Minecraftu. Tentokrát budeme jenom stavit jako v Mineru, jo? Budeme stavit jako v Mineru. To bude něco jako Miner 2, jo? Lidi. Vážně musíš natáčet, když já dám úkol. Vypni to. Ne. Ať můžu potíčit. Lidi, dobrý. Lidi, dneska postavíme náš baráček. Aspoň ho postavíme trošičku. Jdeme nějaký biom, ve kterém jsme potom nebyli, jo? Jdeme si potom hlínout, třeba v poušti. To bylo nejlepší, to by mohlo být nejlepší. Víte proč? By byl to písečný nejlepší. Kvůli jedné věci. My tam musíme jít, že tam jsem nikdy neměl dům. Nikdy. Tak, to by stačilo. A vezmeme pár hlíny. Tak, třeba 6 a ještě potřebuji saplingy. Musíme čekat, jo. Saplingy hned nespadnou. Hele, sapling. Sapling je vlastně hříšek jenom. Akorát v Minecraftu. Potřebujeme tam jídlo, protože tam běhají jenom slepice. Takže musíme mít zdroj jídla. Za chvíli tady budeme, jo. Za chvíli. Budeme mít tady barák. No, barák ne, nedalo by se mu tomu říct, ale musíme tady být, dokud nafarmíme hodně jídla. Lidi. Zabiju, nebojte, nebudu jít. Já už jsem zabil. Já jsem chtěl říct, že ho nezabiju, ale tu bych musel být větší nobák než Syriakar. Protože Syriakar je větší nobák než já. Promiňte, lidi, já mám 5%. What? To se lidi bude dít hodněkrát. To vám říkám na rovinu. Podívejte nás tomu. Prase! Ovce! Tak. Potřebujeme jenom jídlo. To bude mnohem horší. Vlastně. Ty malý, ne, počkej, ty malý prasátko. To by ani nebylo jídlo. No bylo, ale taky jedna polívka. V realitě, jo. Ne v Minecraftu. Ok, 20 třeba. Nebo podvodní. Budeme to mít podvodní, jo, lidi. Takže dneska se pokusíme udělat baráček. Promiňte lidi, jo, můj bratr si tady pouští nějaký divný video. Lopata, tak.
Tak. Lidi, my to dneska zase nebude mít, tak se zabiju. První vodní problém, OK? What? To je totálně laglý, lidi. Okay. A do piči. Co je? Co je? Ne. Říkej to do videa. Ukáž to posral. Apa Lukas lapar dia. Kita Aku pobelu. Tak, no, nebo víte co, podvodní nebude mít, bude mít normální baráček. Tak. Ty vole, vypadni. Já ti tady odsaď vyházu. Na postel. Co nejdá ode mě ty smradlavej. Teď máš menší problém. Co? Prnul jsem si znova. No. Bude mít lidi v jeskyni. No. Si tam teda najdeme medvěda nebo hada. Ježiši, já jsem debil. Aspoň, že to tady to nefunguje jako v realitě, to by hned spadlo a chcípli bychom. Lidi, ten server je jenom můj. Když tak si mě můžete přidat do přátel, můj bratr vám to pošle do popisku. A můžete tady stavět, jo. Ale ne pindíka. To jsem neměl říkat. Je dostanou žlutý křížek, nebo co to je. Stej. Nedívej se na tohle. Já to taky dostávám, neboj. Žlutá karta. Au! Já za to nemůžu. Můžeš. Vrátím čočku. Já za to nemůžu, že mám rád čočku. Že jo, lidi, si jíte čočku, tak se přiznejte, já se vám nebudu smát, protože já ji miluju. Podle mě je to z těch nejlepších jídel, jo, ale nejlepší jídlo je pizza šnek. Řízek je nejhorší. No, řízek je docela dobrý, ale lepší je pizza šnek. Jo, počkej,
dejte dolů do chatu to špagety a řízek. To se tam napište. Špagety a řízek. Jo. Prase. Špagetám by si dala řízek. Ne. Ale páni, Lukáš Kopot. Počkej, já se ale jmenuju Zuter, debile. Tak už víte Lukáš. Já jsem Zuter. Jo, já mám paní tu Zuter, ale pravý jméno je Lukáš, že jo? Není. No je, no. Proč nechceš vědět? No, já jsem chtěl mít za to jenom identitu. No, teď nikdo neví, jak vypadá. Kecamí. Na jeho druhém kanále, nebo na jeho minulém kanále, jak se jmenoval? Lantr hustý. Counter hustý, tak tam můžete vidět do obličej. Proč tak, že by sem šli zombíci? Nebo i který při... Prostě, kdyby jsem něco šla. Tak tu máme dvě dveře. A teď nevím, jestli se mám před dvama pochcat, nebo ne. Já se pochču. Chci se to řeknout? Co? Jo, píšeš sem. Debile, nech to. Ty debile! Jam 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 jam. Tak to bylo hrozně cringe. Cringe review. Ne, sám. Cringe review. Ne, cringe review. Co říká cringe review? Ne, cringe review. Tak, můžeme sem na výpravu. Jestli nic nevíte, tak se omlouvám, jo. Tak. Je to na plný čáře. Teď se někdo naspavnuje. Pak kdybych tady měl creepera vevnitř, já bych se posral. Ok, tak tady bude přežívat. Mně to nevadí. Ale vám to bude vadit, já vím, že chcete dobrodružství. Tady budu tam to prodávat, ale až potom, jo. Počkej, já se kouknu do nastavení. What? Normální je tam. Tak proč tady nikdo není? Lovení mobů. Co je? Ty vole. Lidi, dneska musíme mít aspoň ten prut. Nice, máme prut. Au. Ten čůra. Nice, máme na prut. Ty vole. Nech toho. Co se ty jako bojíš, nebo co? Ne, ty jsi úplně debila, děláš tam fotky úplně kretenský.
Nedělej tam takovýho kretena. Jsi horší. To je horší než Dazor ten ksicht. To je ta huba. Ty dostaneš hate, protože všichni mají rádi Dazera. No já vím. Já ho mám taky rád, je dobrý youtuber. Ale ty jsi měl větší hubu než on. A lidi budou všichni vyslávat se ty step. OK. Jdeme rybařit. Ten zobík je kreten. Pamatuješ tam ten efekt? Nech toho. Nech toho. No, tohle asi to pro dnešního bude. Dobře, takže čau.